příjemný páteční poslech, všem krátce po 11. hodině. Ústřední krizový štáb, určený na boj s koronavirem, byl na konci března rozšířen o další členy. Jedním z nich je i náš dnešní host, prezident České stomatologické komory, pan doktor Roman Šmucler. Mně se líbí, že není a priori kritický, že dává návrhy, snaží se situaci řešit. Toho cituji. A líbí se mi, že je teď s námi na dvojice. Dobrý den, Roman. A krásný den všem posluchačům, protože jak slyším váš příjemný hlas, tak myslím, že to je přesně co lidi potřebují prostě uklidnit a potřebují vysvětlit, že mnohem nebezpečnější než COVID je strach zcela nepochybně matematicky a ekonomika i naše zdraví je hlavně o náladě, čili dobrá nálada půl zdraví. Že já vám děkuji, já vám musím říct, že já jsem taková jako nalomená, že mě to teď jako fakt dojalo. <laughs> jak se to řekne že ten lidský hlas, ten lidský hlas, je důležitý. A naprosto s vámi souhlasím. E, možná, že se nám podaří toho strachu během toho povídání zbavit. Já bych za to byla moc ráda, kdybychom si povídali tak, že bude u spousty lidí, ať je kdekoliv, ten strach o kousek menší. To, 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 to je klíčový, protože když lidi mají strach, tak nenakupují, nepracují a hlavně nedělají racionální věci. Čili spousta věcí je v takovém trošku jako zmatku, protože lidi místo, aby se zamysleli, tak rychlejš mluví nebo rychlejš konají, než myslí a ono to má být obráceně. A my, pan imunolog, co tady s námi byl, pan doktor Svoboda, tak říkal, že i můžou s nás onemocnit, že to má jednoznačně tuhle souvislost. Naprosto jednoznačně, ale hlavně, já myslím, že dvojka je přece jenom stanice, kterou poslouchá hodně seniorů. A já vím, že řada z nich teď má opravdu problémy a třeba dostala se do nemocnice, protože se jim zvýšil tlak z toho, jak furt poslouchají televize. A mě často pozvou a já, když vidím to, co je přede mnou, já tam jdu jako s dobrou náladou, tak jsem úplně jako nemůžu mluvit, protože já mám jako pocit, že na nás zautočili Martěni a vyvraždí nás. To, jsou, to je taková vlna deprese a teď říkají tady lékaři padají v Čechách vyšer, vyčerpáním a jedeme z posledních sil a ještě snad den to dáme, ale to vůbec není pravda, jako život je normálně. Máme nakažených řádově tisíce lidí, nemoc, mrtvých máme tak asi jako touhle dobou při dopravních nehodách, čili každý lidský život je tragédie, ale to je asi tak ta realita. Eh, ohroženo jedno promile, jedno promile národa, ale to se zdaleka, zdaleka nestane, čili my, my, jako já třeba, pro nás horší věc, teď o tom nerad mluvím, ale mm. myslím si, že bude v tomhle roce eh, jako každý rok více sebevraž než, než z toho covidu, čili ta psychika lidí je mnohem jaksi větší problém v tuhle chvíli zdravotní, krevní tlak spousty z vás, kdo nás poslouchají, čili já, já třeba osobně neposlouchám zprávy, podívám se pár věcí na internetu a večer si pouštím relaxační věci, protože toho je to, co všichni teďka potřebujeme. To jsem hrozně ráda, že to říkáte, pane doktore. Navíc si myslím, že je teď situace, že není platnějšího přísloví, že není nic staršího než včerejší tisk, že ty věci se strašně rychle proměňují pod rukama. Tak já bych si na ten jistý náš úvod dovolila vlastně trošku vyvážit z těch věcí, které jste teda pro mě moc hezky říkal v různých vstupech. Vlastně, co z toho platí, co z toho nekam jsme se třeba pohnuli, případně k lepšímu posunuli. Doufujeme, že to bude informace k lepšímu. Vy jste zpočátku přinášel návrhy, jak lépe by třeba mělo vypadat zásobování. To bylo velké téma zásubování sobování zdravotníků ochrannými pomůckami. Proto jsem vyprávěla té paní, co nám poslala roušky. přišlo mi takovou souvislost. Je to teď lepší třeba tahle situace? No bohužel se nerealizovalo to, co já jsem navrhoval. Přišlo mi to jako logické. To znamená, že když přijde sem x milionů věcí, které stojí miliardy daňové poplatníky, takže se udělá seznam, který třeba zveřejníme na internetu, konečně jsou to naše peníze, a každý bude vědět, kolik toho kdy dostane, podle toho se zařídí, nějaké třeba ordinace zavřem, nějaké budou fungovat a takže to bude fungovat. A tak to není, blíží se nám na podzim krajské volby, hodně lidí jede politiku, takže třeba mají radost, když nějaký ten systém distribuční nefunguje a tak dále. A mě v té stomatologii nezbylo nic jiného, než se udělat sám, takže, takže to máme tak, že e, vlastně to k nám chodí ten, ty respirátory na českou stomatologickou komoru, protože ten systém přes ty kraje nám jich dopadlo hodně málo, ty zubní hmm. lékaři a vůbec lékaři z první linie, to jsou takový ty praktičtí lékaři a hmm. dětští lékaři, to znamená, to jsou ti lidi, kteří všude na světě to nejvíc jako odskáčou, nejvíc ochytají hmm. ty lidi, tak tam toho propadlo nejméně. Hmm. Takže takže my jsme jenom se domluvili s ministerstvem, kolik toho dostaneme, pak to bylo složitý, ale my to no. rozvážíme a víme přesně jako stomatologové, kteří lékaři pracují a nepracují, posíláme jim vlastně ty respirátory a Česká stomatologická komora funguje. Máme svoje vlastní firmy, dovážíme to do každého okresu a je to, je to prostě prostě naprosto, dokonalý. A je to to, co bych chtěl říct vůbec lidem jako poselství, že někdo říká, teď se ukazuje, jak je důležitý, aby byla nějaká diktatura. Já říkám, je to přesně obráceně. Ty šikovní lidi, když si pomáhají, tak to funguje. Dneska se třeba rozjíždí, že jedna výrobna hraček začne vyrábět jednorázové štíty pro zdravotnictví, který vám někdo podsáká, zahoděj se, jsou lacenější než ty z Číny, pro vaši představu. A konkurenční výroba začne v pondělí, a až třetí firma to rozjíždí v úterý. A takhle jako pomáháme i startovat český průmysl protože potřebujeme, aby jsme fungovali a ne, že nás musí jako někdo zachránit a všechno je to hrozný. A mě když třeba teďka, já se snažím hasiče vyřadit, aby mi nevozili ty, ty prostředky, ne, že bych je neměl rád, ale já mám pocit, že hasič není o toho, aby mi vozil zdravotnický materiál. Snažím se, aby tohle, tohle dělal přece někdo úplně jiný a žili jsme, žili jsme normálně a žili jsme co nejvíc klidu. Ano, ten virus tu třeba bude rok, než, než se přijde na nějaké očkování, jak znám Čechy, tak nedávno se očkovalo proti prasečí chřipce, která nás kdysi děsila a Češi na to zvysoká kašlali, omlouvám se za to slovo. A já si myslím, že až za rok třeba bude očkování proti covidu, tak spousta lidí řekne, a já na to kašlu, já to nedostanu. Jo. Ale ještě by, ještě by firma vydělala. A to, už, to už je další otázka. A které se dostaneme s Romanem Šmuclerem za chviličku na dvojce? S prezidentem České stomatologické komory Romanem Šmuclerem, který je naším hostem, se nám řeč dostala teď ke konci povídání předchozího vlastně už k očkování, k případné očkovací látce. A vy jste i vyslovil myšlenku, že se většina Čechů stejně o očkovat nenechá. Myslel jste to jako pejorativně, že nejste spokojený, že to odmítají, nebo chápete, že lidi chtějí trošku, řekněme, trénovat imunitu a nechtějí úplně všechno si naočkovat? Jak to vnímáte jako doktor? Mě to extrémně vadí. Čili očkování je největší věc, kterou pravděpodobně věda vymyslela, byla určitě medicína. A určitě očkování zachránilo nejvíc lidských životů. Čili je to obrovský dar. E, jako každá věc to může někdy selhat, může to mít nějaké drobné problémy, ale ten Přínos očkování je naprosto jasný. Já, někdo říká, že si dělám legraci z chřipky, já si myslím, že chřipka je vážný onemocnění. Já myslím, že se tady přeceňuje ten COVID a podceňuje se chřipka. A já ji nepodceňuju, každý rok se očkuju, protože si ještě hmm. pamatuju, ještě dnes si pamatuju, jak jsem ji měl asi před 12 lety naposledy. A bylo mi opravdu hodně špatně a hodně mi to zkazilo plány na 14 dní, čili to nechci prostě už nikdy zažívat. Čili jakmile se mohu na něco očkovat, je to naprosto jasná věc. Ano, můžu se cítit den dva třeba slabý a tak dále. Ale to je tak asi celé. Ve srovnání s tou chřipkou to nestojí nestojí za srovnání. To znamená, i ten covid budete z těch, kteří si ho nechají vakcinovat, až bude? Jestli očkování bude, jestli Zde jeho bude. čísla budou dobrá. Já jsem samozřejmě vědec, takže hmm. sleduju ty věci. Já jsem třeba letos věděl, že ta vakcína na chřipku nebude super úspěšná, protože hmm. když se začala vyrábět, tak pak se malinko změnily ty viry a věděl jsem, že letos ta účinnost třeba bude malinko nižší. Přesto jsem se nechal očkovat a když my zubní lékaři jsme v první linii, my z mnoha důvodů žijeme nejkratší život ze všech vysokoškoláků a jsme extrémní odborníci na infekci. Tak je, možná... Je, je, to, jako takhle nejrizikovější v tomhle ano, ohledu. Je to nejrizikovější vysokoškolská profese z důvodu stresu, z důvodu hmm. infekcí a my jsme, my jsme zvyklí být v první linii a třeba někoho, já jsem slyšel, teď mi tady říkal na vrátnici někdo, že se divil nějaký politik, proč je zubní lékař v ústředním krizovém štábu, no protože my jsme zvyklí v tom žít pořád, protože třeba riziko HIV, AIDS, to je celý můj život. To začalo, když já jsem studoval a já musím počítat, že každý můj pacient má AIDS, čili nějaký COVID vedle AIDS je úplná legrace. Hepatitida C, to je strašlivé onemocnění. Čili mám i řadu kolegů, kteří to brali na lehkou váhu a třeba život jim zachránila až transplantace jater. Čili, čili my jsme zvyklí být v první linii. A e, tak, jak jsou dneska vybaveni většinou zubní lékaři, to bohužel e, nesnese se srovnání s nemocnicemi. Tam je pár drahých třeba obleků na některých odděleních, mm. ale oni prostě na to nejsou zvyklí. Prakti, praktičtí lékaři mi říkají, my vás známe, vy zubaři, prostě máte takové jako vlastně operační sály a všechno furt dezinfikujete. Mm. A my u nás ty pacienti vždycky chtěli, aby jsme měli tu ordinaci jako pokojíček, aby to vypadalo tak jako útulně. Mm. No jo, ale to je nebezpečné. Pane Jo, o to víc vlastně teď uvědomuju teda tu záslužnost, že v době, než dorazili ty roušky a speciálně teda do vašeho oboru, kam šli teda spíše v posledních řadách, než v prvních liních, že jsem slyšela, že spousta vašich kolegů uh, ordinovala, jako i tak, prostě, prostě proto, aby ty zuby zachránili. No ono to má několik rovin. Jedna věc hmm. je, že jsme prostě lékaři, a druhá rovina je, že stát to pojal tak, včetně pojišťoven, že nám nedá ani korunu. Hmm. Čili my, když nebudeme pracovat, tak za tři měsíce nebude žádná stomatologie. Čili my jsme hmm. řešili, jestli nedávno, jestli má být na nějakém venkově, asi někde udržíme. A my máme třetinu kolegů, kteří jsou starší a přemýšlejí, jestli to bude takhle pokračovat, že už ty praxe neotevřou. Hmm. Tak to je třetina. Hmm. A pak je spousta mladých, kteří se třeba bojí, taky ne každý úplně je na to zvyklý. My máme teďka taková ta střední generace, jako jsem já, poměrně drží, že jsme na to zvyklí, umíme to a nejsme v takovém riziku. Nedivím se některým kolegům, kteří je 70, že třeba zavřeli, i když to mají teoreticky zakázané, ale je nebudu stíhat. No a pak jsou hodně mladí, kteří panikaří, kteří k té stomatologii třeba někteří přistupovali, trošku se za ně omlouvám, tak jako, že mm -hmm. nabrousím krásný můstek mm -hmm. a dostanu za to peníze ale my jsme prostě lékaři, čili neseme nějaké riziko, pomáháme lidem. A není bez zajímavosti, že třeba v tom Vuhanu, já jsem ve spojení, proto mám spoustu informací s, s tím místem, kde se to stalo v té Číně. Mm -hmm. A není bez zajímavosti, že po té karanténě spousta třeba vysloveně nemocných pacientů vzala stomatologii útokem, protože jak jsou lidi v karanténě, tak se jako rozloží. Takže třeba ráno si nevyčistí zuby a do Aha. večera jsou v pyžamu a prostě ta jejich osobní hygiena jde dolů. Ty lidi, neže ne, lepší ta hygiena, ale je horší. Takže že, takže třeba ve Wuhanu teďka mají opravdu veliký problémy, že zubní ordinace jsou zavoleny. A my se na to chystáme a chystáme třeba teďka pracují dneska na COVID centrech. To znamená, že mm -hmm. si to řešíme sami, stomatologové bez státu, ale určitě to státu sdělíme a chceme spolupracovat, ale snažíme se, aby byla hustá síť ordinací, kde, když řekne pacient, já mám COVID a zavolá tam, tak oni řeknou, to je v pořádku, to zvládneme, mm -hmm. jsme na vás připraveni, všechno dobrý. Že nechceme, aby ty lidi náhodně s COVIDem obíhali zubní praxe, byl v tom nějaký. Nějaký chaos, ale chceme, aby to měl naprosto jasný řád. Pacient má problém, nebo nemocnice zjistí, že má někdo zubní problém, podívá se na internet, najde si adresu, zavolá tam, tam se všichni připraví. a Takhle to má vypadat. Pane doktore, pro mnoho lidí nastalo. Použili humor, který je nezbytný v této době, trochu takové neplacené volno. Neúplně ne příjemná situace, ale získali, řekněme, nějaký čas. Ale vy pro to, co vyprávíte, mám pocit, že vám úplně neubylo práce. Mám spíš pocit z vašeho vyprávění, že vám přibylo. Tak jak vypadaly vaše první dny po nouzovém stavu a jak třeba vypadají teď po té, co jste vstoupil do krizového štábu? Tak paradoxně... Teď se mi uvolnil čas, čili já jsem už nějak od chvíle, kdy spadli první pacienti do Bavorska, tak jsem nevěřil tomu, že tomu nějak jako zabráníme, ani jsem nevěřil tomu, že se to dá izolovat ten virus, co byla ta strategie České republiky, věřil jsem tomu, co říkali věci z Harvardu o promoření 70% a tak dále. začal jsem se na to chystat, byli i politici, kteří tak nějak tomu docela čelili, mně se líbila třeba Angela Merkel nebo Boris Johnson nebo Donald Trump, prostě lidi, kteří říkali, ano, chystá se něco těžkého, ale prostě taková a taková je pravda, pojďme to řešit. Že? Takže já v té chvíli, když všichni tady jako říkali, ne, v pohodě, z Německa do Čech to neskočí, tak, tak už jsem začal chystat stomatologii a ve chvíli, kdy, kdy přišly ty opatření, tak my jsme do hodiny vydali zubním lékařům, co jak mají dělat. Já jsem to projednal s kolegy v Evropské unii, poradil jsem se s Němci. Dnes bych řekl, že nejlépe vybavená, co se týče procenta zubních ordinací na světě, tam, kde se ta infekce, funguje stomatologie. Takže hmm. my jsme jako by hrdí, protože nic takového není nikde. To je Trošku nám pomohlo v vozovkách i to, že se na nás vykašlal český stát finančně. V některých, zemích, v některých zemích ty zubní lékaři to třeba zavřeli na poput státu a ten stát jim to platí. Třeba v Dánsku mají dovolenou do 1. června Aha. placenou 100% peněz, aby Aha. to všechno vlastně jako bylo v pohodě. Někde mají 80% peněz, ale my jsme dostali nula peněz. Takže, takže um, u nás jako to poměrně bylo ze dvou stran a já jsem tak nějak tušil, že to bude protože tu nežiju první týden, takže takže um, jsem prostě dělal všechno pro to, aby jsme to udrželi, protože přece nemůžeme skončit, že když mám 11 tisíc členů, z toho 9 tisíc pracujících, takže budu mít, já nevím, za 4 měsíce 2 tisíce zubních lékařů a budeme začínat někde na počtech roku 1932 a, a, a zvedat se z nuly. To, to není vůbec jako by legrace. Čili to byly hektické doby a, a hodně jsem třeba byl v kontaktu s lidmi, kteří chtěli organizovat dovoz těch roušek z Wuhanu a dopředu jsme řešili testování těch věcí. A, a ty věci prostě se snažím řešit předstihu. Čili, čili to, byly, to byly doby, kdy jsem spal tři hodiny denně, a ještě špatně, a přiznám se s práškem na spánku, že bych neusnul. A dneska je takový období, kdy už se snažím mám pořád. Já jsem hrdý na to, že mám vyřízený všechny maily a teď jich mám 700 nevyřízených, ale myslím, že to do neděle dojedu. A teď už se snažím ty věci, ty věci jako pilovat. To znamená, v té stomatologii už uspáváme poslední dírečky, řešíme teďka ta centra pro eventuální velký počet pacientů, který dorazí za dva měsíce, čili prostě, když, když chcete vyhrát válku, musíte ji plánovat, nemůžete improvizovat. Jo? A hlavně lidi pod váma musí mít pocit, že, že víte, co děláte. Čili, čili, čili my, se, my, se, snažíme, my se snažíme takhle už teďka řešit jakoby detaily hmm. a na čem nejvíc pracuju a jsem rád, že mě poslali do toho krizového štábu je plán hmm. a v pondělí už myslím, že jako nechci mluvit o takový překvapení, kdo přijde s jakým plánem, hmm. eh, které chystáme, eh, eh, jak vlastně tu republiku oživit, protože hmm. Ekonomicky, teda, ekonomicky. V tuhle chvíli nás jako není COVID, ten COVID bude narůstat, bude ještě řada smutných zpráv, to je nepochybný, uh -huh. ale nejsmutnější zpráva je počet propuštěných lidí, dluhy, to, že lidi nemůžou splácet hypotéky. To, že nefunguje v řadě případů medicína, že někdo někde zavolá, řekne mi blbý, mám vysoký tlak a někdo mu řekne, hele, tak jestli, je to úplně zlý, tak si zavolej záchranku a jestli to není úplně zlý, tak, tak vydrž. Jo. A to, tohle myslím, že nejde. Takže, hmm. takže, my se snažíme to rychle uvíct zpátky. To normální. To to a já to vždycky říkám hmm. na, případu, na případu kadeřnice. Já nevím, proč jsem zarostlý. Teď ještě štěstí, že mě nevidí posluchači, že vypadám strašně. Myslím, že vás vidí, ty, co se to na nechci vám brát ale <laughs> jsem, jsem, jsem loajální, od politiků, kteří říkají, že holiči mají být zavřený a jsou perfektně ostříhaný, že si to uměli zařídit a jako podivu jim neroste ježek už asi měsíc a tak, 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 tak já jsem zarostlý, protože jsem nějak loajální občan a já bych chtěla, aby mě ta kadeřnice ostříhala. Já nevidím technicky žádný problém, aby můj velmi slušný kadeřník, který je tady 100 metrů od rozhlasu, si vzal rukavice, vždycky pustil jenom jednoho do čekárny, tu vydezinfikoval, jako je to tady v rozhlase, a měl třeba štít nebo roušku. A proč mě nemůže ostříhat dneska. Já myslím, že není žádný vědecký důvod, proč by mě dneska nemohl ostříhat. Není důvod, proč by to neudělal v pondělí. Není důvod, proč by lidi nemohli chodit do malých krámků, krom toho, že někdo chce zabít ty krámky. A nebo, že je někdo líný a pomalý jim pomoct. Čili, čili, čili já teďka se snažím jako borcovat, aby jsme vlastně zachránili jedno proměle lidí, ta nemoc ohrožuje, já doufám, že to bude míň, ale je 99,9 národa, kterému je třeba pomoct, aby se nepropadly do 30. let. A všichni víme, co se dělo ve 30. Hmm, letech hmm. po velké krizi, čili, čili prostě nehrajme si, nemůžeme sedět u, u, u sudu s benzínem a škrtat cirky a, a zkoušet, co se stane. Musí to mít prostě nějaký plán. A jedna z věcí, na kterou já hodně tlačím, je, aby to mělo jasný plán. To zná. aby někdo řekl, kdy se co otvírá, ne možná někdy za měsíc, za rok. Včera úspěch je, že pan premiér o 14 dní zkrátil na velký tlak, kterým jsem se podílel. Tam mimořádná Taky zeptat právě, jak, to, vnímáte. čili, to, já jsem to vnímal tak, že hmm. jsem na to tlačil, že prostě nejde tady uh, uh, zavřít lidi a říkat jim bez, bez šance. Mimo jiné, ta úplná karanténa není medicínsky rozumná. To vidí teďka ve Wuhanu, kde se jim to vrací, kde takový vzor tady náš, jako uděláme strašně tvrdou karanténu a teď se jim tam to logicky vrací a já myslím, že dokud nebudou, dokud nebudou mít očkování, tak ve Vuhanu budou mít karanténu třeba rok, dva. Takže, mm -hmm. takže ten Wuhan je taková jako laboratoř, abych řekl, v řadě případů slepých uliček, takže my se snažíme trošku a jsem v kontaktu s, s, nejchytřejšími českými mozky vymyslet chytré věci, třeba pro kadeřnici, pro, pro květinářku, protože všem lidem je potřeba poradit, jak to má fungovat v domových důchodců, aby se tam co nejméně lidí nakazilo, jak to má být v rodině, kde jsou mladí a staří, že největší nebezpečí seniorovi hrozí doma. Nehrozí mu venku, hrozí mu doma, že přijde někdo z rodiny a a, špatně, a bude nakažený a bude mít špatně umytý ruce. Hmm. A to jsou takové zdánlivě trapné, obyčejné věci. Nevypadá to tak hezky, jako když přistávají letadla, ale myslím si, že tyhle věci jsou důležité. Ja, jestli jsem tady pane doktore, dobře pochopila, tak vlastně ta chytrá karanténa a jistá míra promořenosti je cesta, která je dobrá pro ten stát, než se tak jako strašně moc ochránit a pak být, řekněme, asi napadnutelnější. Ono se nejde ochránit. Čili to, co bylo cílem v České republice, myslím, že ho bylo dosaženo velmi dobře. A lidem, kteří na tom pracovali, je třeba poděkovat. A jestli byly nějaké drobné chyby, tak to samozřejmě zpětně je hrozně jednoduché hodnotit. Ale podařilo se tu křivku oploštit a v tuto chvíli Česká republika, která, řekněme, byla hodně ohrožená a nečekali jsme úplně dobré výsledky. A teď jsme, řekněme, v průměru startovního pole a možná se jako. Začínáme klonit k těm státům, kteří jsou na tom relativně docela dobře. Čili, mm. čili tím chci i trošku říct jako přesnou informaci, že není ještě stoprocentně vyhráno. Mm. A jestli třeba lidi jako já, teď jsem si mezi tím zase třeba s řadou lidí vyměnil, o písničce se přiznám, mm. informace furt to posouváme. Já budu ráda za všechny, no, znamen, jestli něco jestli, máte. Jestli, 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 že, že zrovna se posunul nějaký dokument, jak mm. se vlastně snažíme to česko z vyprostit. A to neznamená, že bych říkal, že teď máte všichni vyrazit do hospody a tam se zlíbat. Jo? Čili. <laughs> čili uh, to nej, ty nejhorší scénáře, myslím, že už jsou založený do archívu, uh, ty průměrný scénáře, myslím, že příští týden taky dáme do archívu a už to bude jako relativně dobré a všichni potřebují hlavně psychologicky vidět mm. světlo na konci tu čili já jsem rád, že se včera povedlo datum, které mně přijde takové hezky symbolické, takže já bych řekl jako katolík dvě věci, že, že na Velikonoce začneme vstávat z mrtvých a uh, prvního máje bude lásky čas a začne se to zvedat. A tady se ptám, když to takhle vypadá dobře s tím naším bojem s koronavirem, že jsme si jako docela pomohli a vyhlídky nejsou, nebo ty scénáře nejsou tak hrozné. Platí to i pro tu ekonomiku? Nebo tam už jsme se tou dobou karantény dostali za ten bod zlomu a prostě to jako nějakým způsobem nejde vrátit na ten čas před? A nebo, nebo tam jsou taky ještě nějaké naděje? Já teď řeknu vlastně příměr, který, který jsem převzal od jiných ekonomů, to jsem nevymyslel, ale teď, teď je to takové, jako, že máme ještě šanci když rychle budeme pracovat, že se jakoby zhoupnem lanem nad propastí. A víme s tím, že na té druhé straně to bude horší, to znamená, propadneme se třeba rok, dva. A je hrozně důležité, aby to bylo proporcionálně to propadnutí, to znamená třeba to, co teďka děláme, že do jisté míry obětujeme chytrý lidi, osoby samostatně výdělečně činný, podnikatele. To je asi ta nejbrutálnější chyba, protože není až tak složitý udržet ten velký průmysl, ten se dá třeba zestátnit, to vidí američané General Motors a pak ho třeba za pět let zase prodej se ziskem ten stát, takže to není tak takový problém. Ale jak pobijete ty malí podnikatele, tak to může trvat třeba 20 let, než se to zvedne. To všichni víme, jak dlouho se to zvedalo po roce 1989. Čili jedna fáze je zhoubnutí. my máme tak jako poslední dny, týdny, aby to bylo zhoubnutí. Pak, je, pak může nastat jakoby fáze, že to bude celý třeba trvat do podzima. To byla fáze, která třeba hodně lidí proto to horovalo. To zná držet tu eh, karanténu jako ve Wuhanu, to zná snažit se ty lidi držet doma. A čekat, že se stane zázrak, že přijde očkování, nebo mm -hmm. že, ten, že ten věr nějak zmizí, třeba teplem, to se může stát v letě. Jo? Jo, to se jo. může stát zatím nikdo neví. No tak nezmizí z... asi z planety, může se nezmizí maximálně z planety, uklidnit. Že jo? Ale, ale hodně hmm. kolegů třeba říká, no, on může zmizet a pak zase přijde z nějaké studené země a zase to celé rozjede hmm. na podzim. Takže, hmm. takže to je druhý plán, který už je takový dost katastrofický. Tam už jakoby, ty škody jsou, jsou jako obrovské. No a pak je, když neuděláme nic, tak, tak to by nás asi vrhlo někam někam do, do, američani tomu říkají matka všech krizí, to znamená, že krize 1929 by byla menší a souvisí to s řadou věcí jednak, že to je na celé planetě, a, ale hlavně nás hodně... Zradila globalizace. Ono třeba takové ty velké fabriky. Jedna věc je, je obnovit, ale druhá věc je, že oni část těch výrobk mají v nějaké zemi. A jestli ta země e, není zdravá a nemůže se tam jezdit a vzít o tom teď součástky, tak ta fabrika už to neskompletuje. Nejsme jako v roce 29, kdy pak třeba v roce 32, česká nějaká automobilka měla problém, ale ty díly, vyrábě, díly vyráběla na dvorku a začala je prostě montovat. Dneska jsme to tak, že třeba třetina těch výrobků se vyrábí úplně někde jinde. A proto se američani bojí matky všech krizí a proto ty země, které mají opravdu obrovskou sílu, udělali prakticky všechno pro to, aby, aby tomu zabránili. To jsou hlavně Spojené státy a Evropská unie, země, které mají euro. Ty mají v podstatě nekonečné možnosti finančně intervenovat. A my s tou korunou ty možnosti zdaleka, zdaleka nemáme, takže musíme být velmi opatrní. Jediná snad výhoda bude, že, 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 že ta koruna hodně spadne a a těm exportérům, řekněme, se, se nějak trošku uleví život, ale z toho bych jako radost neměl. Čili, čili bohužel nejsme součástí nejsme součástí Spojených států, které prostě tisknou dolary, celý svět je bere a, a, ta záležitost je úplně jiná. Proto taky Donald Trump do toho jde poměrně čelem a vůbec anglosaská mentalita. Jako Britové v roce, v roce 39 se mohli vykašlat na, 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 kontinent, mohli udělat s Hitlerem nějakou slušnou dohodu a mohli fungovat, ale prostě Britové jsou takový, že, že když věděli, že budou umírat, tak jak říkal Churchill, budeme umírat na plážích, budeme umírat všude, ale prostě tu válku vyhrajem, tak, tak to je takový přístup Britů a Američanů, mně přijde takový jako chlapský. Já se přiznám, že tyhle ty, ty britské, americké, německé tradice, to znamená nestěžovat si stát stát tvrdě, když máš problém, tak ho vyřeš, nebo s tím ostatní lidi, mně se tohle líbí. A mimochodem, ta, ta křivka přes všechny dramata v Británii a, a v Americe není nějak jako, jako, jako diametrálně úplně jako odlišná. Já musím říct, že žádné zatmění rozhodně necítím spovídání s naším dnešním hostem, prezidentem České stomatologické komory Romanem Šmuclerem. Naopak myslím, věřím, že se nám daří Romane právě projasňovat. <laughs> teda vám se to daří a já to ráda poslouchám. To je nutné. Já, kdybych mohl, tak já bohužel nemám rozhodovací pravomoci v tom krizovém štábu, ale řekl bych, že že potřebujeme teďka vysílat Stardance. já jsem, já jsem, já jsem koukal, no, to by nás tam bylo hodně, to by nás tam asi nepustili. Česká televize pořád ještě, pořád ještě vysílala, jak byla rozjetá takový ten pořád o tom pečení těch buchet. A, a, já jsem na to nadšeně koukal. Já nesnáším cukr, skoro nejím buchty. Určitě bych nikdy nepek. Ale líbila se mi prostě ta atmosféra, atmosféra. z toho, mm. že si lidi pomáhají, že, mm. že, řeší svoje věci. A já bych jako tak trošku jako zakázal všem těm, kteří jako se dokonce vydělávají peníze na tom, že prodávají reklamu a před, kvůli tomu, že děsí lidi. A Každý den je musí děsit trošku víc, aby aby se ty reklamy prodalo víc. Já mám e, mámu, který je 1,70, na ní to těžce doléhá, táto 1,80, léčí se ze srdcem, mm. tohoto vysloveně ohrožuje na životě. A Já se s ním snažím zakázat sledovat ty pořady. Říkám mm. jim, že já sleduju opravdu jenom, když je pořád opečení buchet, nebo, nebo mám rád pořad pro seniory, kde se podívám na, na, na seriál, který jsem stokrát viděl a vím, že mě nesklame, že mě nebude děsit, že, že doktor Štrosmajer to určitě dá. a <laughs> A, a to, je, to je, myslím, to, co je důležité, dostat víru do těch lidí a a ti lidi, kteří rozhodují, tak musí rozdávat klid a musí vědět přesně, co dělají, musí říct s lidem plán, nes, ne, nesmí to být žádný tajemství, musí být jasný, že se neimprovizuje a, a hmm. pak jako pak jako to určitě všichni dáme, protože tenhle národ má ohromnou sílu, kterou v kterou tu chvíli prokázal. A je potřeba říct, že jako, pořád se mluví o Itálii, která už to teď zvládla, hmm. teď se o ní přestalo mluvit, protože to je málo show. Říct, že to Italové zvládli. Mimochodem nebyla to Itálie, byla to Lombardie. Neslyšel jsem o nějakých tragédiích na Sicílii nebo v Neápolis s koronavirem. Můj takový vzor je vždycky Německo. Toto mělo dřív než ta Itálie, pravděpodobně. Ohromný množství pacientů. A se o tom nemluvil. No a Luftwaffe dováží lidi z Itálie. Mají, mají nejenom, že zvládají své pacienty, ale dovážejí ty z Itálie. Já myslím, že my bychom to taky zvládli. E, vozí Němci z Francie a i když je to veliký národ a, a, zdaleka nebyli tak restriktivní, tak to všechno zvládli. Čili je vidět, že, že, že když se opřeme o zkušenosti já nevím, když vidíme konečně z toho, co říkají na Harvardu, John Hopkins, kde, kde, poměrně jasně říkají, jak z toho, když se opřeme o zkušenosti Němců, který to dělají úplně eletně, ale my jsme taky v tom velmi dobrý, jako v řadě věcí. A když budeme mít úsměv, tak já si myslím, že fakt už jenom řešme, že se blíží hezký léto a pojďme si ho všichni užít. A já se těším, že, že táta, máma, kteří jsou teďka v izolaci, což je to podstatná věc, co můžeme udělat pro své seniory, zbytečně za nimi nechodit, jenom jim pomáhat, takže s nimi prostě někam vyrazíme. A tohle přeju všem posluchačům. A já to přeju vám, abyste taky brzy mohl být se svými blízkými, přesně tak, jak si přejete. A že jste byl s náma na blízko. Moc díky, Romane. Děkuji. Dnešního zbyl Romane Šmucler na dvojce. Český rozhlas dvojka. Rádio, které vás baví.